Nože, má přednáška se jmenuje Tahle země je naše, český a německý veřejný prostor. Ale to je vlastně jenom zkrácený název knihy, o jejímž obsahu bych dnes rád s vámi hovořil v takových vybraných pasážích a o kterémž to obsahu, doufám, budeme potom spolu moci trochu diskutovat. Ta kniha má trošku krkolomnější název a ten už takový malinko víc odrazuje diváky, tak doufám, že se teď polovina z vás už tak nečetných nezvedne a neodejde, protože tady ještě, jak vidíte, přibyla ta kritická slova v deiktické perspektivě, což zní hodně čínsky pro většinu lidí. A právě o tom, co to je deiktická perspektiva mimo jiné a jak se projevuje v Česku, v českém a německém veřejném prostoru a případně, co na jejím základě můžeme spatřit v těch jevech, které se v tom prostoru odehrávají, o tom bude ta dnešní přednáška plus případná následná diskuze, na kterou se těším. Možná, že některé z vás napadne, protože ten titul je takový, že český a německý veřejný prostor, předpokládám, že tady jsou i lidé, kteří se trochu zajímají o politiku, řeknou si, Hergot, ten titul nějaký podezřelý, že jo, tahle země je naše, to jako, no, jako, máte pravdu, jo, knihu stejného názvu vydal pan prezident 14 dní poté mé knize, což ho teda nepodezírám z plagiátorství, ale ani on nemůže podezírat mě, protože samozřejmě v době, kdy já jsem dával ten svůj titul do nakladatelství, tak jsem netušil, že se chystá tenhle ten dáreček. A kamarádi si potom ze mě dělali legraci, že jsem jediný český společenský vědec, který má na svoji knihu odbornou monografii, která není zrovna z nejčtivějších místy, celorepublikové billboardy jako na jméno té knížky. Jo? Takže to tyhle koincidenci došlo. Co to tedy je ona deiktická perspektiva? K tomu si nejdříve musíme vysvětlit, co je to deikse. Deikse znamená řecky ukazování a je to termín, který lingvistika používá pro takové specifické výrazy a specifické situace, specifická slova. A já vám teď něco o tom povím, abyste měli představu o tom, co to vlastně je deiktické pole jazyka. Vídeňský psycholog a lingvista Karl Bühler rozdělil celek jazyka na dvě semiautonomní, částečně nezávislá pole. Pole symbolické a pole deiktické neboli ukazovací. To pole symbolické je polem většiny výrazů, které používáme v běžném jazyce. Takové výrazy jako diaprojektor, knihkupectví, láska, skříň, to jsou všechno, vidíte, že mám poněkud divoké asociace, ale to nevadí, to jsou všechno symboly v tom Bühlerově pojetí. Jo? To jsou slova, která odlížím teď od nějakých subjektivních konotací, které jsou samozřejmě různé u různých slov, ale obecně, když řeknu skříň nebo stůl, já, nebo když to řekne támhle kolegyně Jana, tak to je stále ta stejná věc. To, na co je tím slovem odkazováno, stůl, tomu říkáme v lingvistice referent, tohle se referent, zůstává stabilní bez ohledu na to, kdo z nás to slovo vyřkne. To jsou tedy symboly a všechny ty symboly, což je většina výrazů běžného jazyka, tvoří to pole symbolické. Ale pak tady máme takzvaná deiktika, neboli deiktické výrazy, které tvoří to druhé ukazovací, čili deiktické pole. A co to je za zvláštní slova? No to jsou taková slova jako třeba já. Když já řeknu slovo já, tak je to hodně jiný referent, zase ten objekt, na který se tím poukazuje, než když to slovo vyřkne pan Frič. Že jo? To je prostě najednou úplně něco jiného. Na rozdíl od toho stolu, kde ten referent je stabilní, symboly, tak u toho deiktika se ten referent dramaticky mění podle toho, kdo ho vyřkne nebo kdy ho vyřkne, případně kde ho vyřkne. A všechny tyhle ty deiktika, tady jich máte vyjmenovaných, vytváří dohromady takzvané ukazovací, čili deiktické pole jazyka, které má ve svém středu takzvané deiktické centrum, jemuž říkáme origo, zde teď já,
Origo je, má tedy stejný původ jako slovo originalita a tak dále. A znamená to jakýsi zdroj významu deiktického pole. Já teď to možná zní trošku abstraktně, nelekejte se, já to hned vysvětlím tak, že tomu je rozumět úplně každej, i nelingvista. Takže filozofové se možná budou nudit, ale ty prominou, protože já se vždycky řídím tím nejméně odborným posluchačem v publiku, takže předpokládám, že tady nejsou všichni filozofové nebo lingvisti. Tudíž Origo je, tedy jak jsem říkal, jakýsi prazdroj, jakýsi zdroj těch významů, které mají deiktika, jež jsou obsazena v tom deiktickém poli. A proč je to ten bod zde teď já? No, protože to je právě bod, kde se zbíhají tři základní osy toho deiktického pole. Já jsem tady jako příklad toho deiktika uvedl slovo já. Jo? Ale samozřejmě, že deiktikum je slovo ty, on, ona, my, vy a tak dále. Jo? Naše. To jsou všechno deiktika. A všechny tyhle deiktické výrazy vytvářejí takzvanou osobní neboli personální osu deiktického pole. A nejblíž tomu centru, tomu poslu, tomu mluvčímu je samozřejmě já. Jo? Proto v centru, v tom origu, je ten výraz já podle Bühlera. Jo? Pak jsou další výrazy, výrazy prostorové, jako třeba tady, tamhle, jo? 200 světelných let odtud. To jsou všechno výrazy, které označují nějakou prostorovou vzdálenost a které zase začínají v tom bodu zde, kde je mluvčí, stejně já zde, a potom směřují dál a vytvářejí takzvanou prostorovou osu deikse, nebo toho deiktického pole. No. No a potom konečně tady máme výrazy časové, které vytváří časovou, čili temporální osu toho deiktického pole zase. Nejbezprostředněji v tom mluvčím je to teď, že jo. Pak dnes, včera, co to je včera? Na rozdíl od slova stůl je včera něco jiného, když to řeknu teď a když to řeknu včera. A když včera řeknu před rokem, jo, když jsem před rokem vyslovil slovo včera, no tak to zase byl jiný den. Rozumíte, ten referent se dramaticky mění podle toho, kdy jsem ho vyřkl. Čili kde, kdy, kdo to říká, je eminentně důležité pro to, jaký význam udílíme jednotlivým deiktikům. A ta deiktika všechna vytváření to deiktické pole jazyka, neboli ukazovací pole jazyka. Jsou to tedy všechny výrazy, které se mění v závislosti na kontextu anebo situaci dané promluvy. A my v referenční lingvistice říkáme, že ono, kdybyste se do toho trošku zahloubali, tak vlastně zjistíte, že nemá úplně tak moc smysl rozlišovat mezi kontextem a mezi situací, tak my tomu říkáme jedným souhrnným výrazem konsituace, což znamená kontext plus situace dohromady. Víte, ono to není vůbec nevinný, protože víte, že se blíží volby ve Francii a uvažuje se o tom, jestli je vyhraje nebo nevyhraje Marine Le Penová. Jejíž otec, také že velmi proslulý francouzský politik, určitě víte, že jako poměrně silně xenofobního zabarvení, říká, Jean-Marie Le Pen říká tato slova. A všímejte si té deikse, jo? Všímejte si, jak používá toho slova svým ve vztahu k tomu origu. Jo? A on se vyjadřuje úplně jednoznačně, tento francouzský nacionalistický politik, takto. Dávám přednost svým dcerám před neteřemi, svým neteřím před sousedy, svým sousedům před lidmi z jiných částí Francie a tak dále. Jo? Všimněte si, že my tady máme soustředné kruhy vytvářené kolem Le Penova origa a že čím jsou ty mluvčí, a čím jsou ty označované objekty dál od toho je origa, tím klesá jako na hodnotě. Jo? Možná si řeknete, a neuvažuje takhle každý z nás? No samozřejmě jo, jsme lidi, že jo. Když po mně někdo z vás hodí kámen, tak taky uhnu a bude-li někdo stát za mnou, tak to schytne místo mě, protože prostě reaguju biologicky přirozeně. Jo. A nejsem Ježíš, jo. Ale zkrátka,
či ta tendence, jak se mít jiný vztah k tomu mýmu malému vlastnímu našemu, je lidsky přirozená, ale to je od toho ještě strašlivě daleko udělat z toho oficiální státní ideologii, jako se právě o to snaží některé fašizoidní proudy myšlení ve Francii současné. Vidíme jednu poměrně zajímavou věc. Často se v tom veřejném prostoru odehrává něco, čemu já říkám manifestační deixe. Vzpomeňte si na rok 1989, buď to historicky, ti z vás, kdo jsou mladší, jak se to nebudou pamatovat, ale my starší trošku ještě, jo. A tehdy se hodně demonstrovalo proti tomu minulému režimu, vidíte, minulý režim, zase se nám vrátil, pod heslem nejsme my, implicitní deixe, nejsme jako oni, jo. Všimněte si, to je prostě velmi typický pro českou politickou kulturu. Zatímco východní Německo v téže době a kvůli téže věci, aby odstoupil ten zdiskreditovaný minulorežimní establishment, demonstruje pod heslem Wir sind das Volk, což je úplně něco jiného. Jo? My jsme ten lid. Jo? Ne, všimněte si to. Češi, my Češi se vymezujeme negativně, heterodeikticky, my nejsme jako oni. Ty oni, to je nějaká špína, s tím my nemáme nic společného. My jsme od toho jako morálně oddělení. Když to ten východní Němec na sebe bere tu politickou odpovědnost a říká, my jsme ten referent toho vašeho oficiálního slovníku, té vaší Volksrepublik, ty vaší lidově demokratické republiky. My jsme ten lid a nám patří ta moc. Ale my se o ní hlásíme, je to naše a je to naše spoluodpovědnost. Tohle je Drážďan, jo? Rok 2015. A to je jako opravdu dobrý. Je to ta Pegida na podzim začíná a teď jako fakt je silná a ta německá politická scéna je nervózní. Protože oni dokonce přebírají, oni se distancují od politického veřejného slovníku, nechtějí vůbec nic mít společného s médií a najednou ta německá politická třída si fakt neví rady, jako s manifestanty, jejichž předáci nechtějí komunikovat s médií. Jo. Ale do toho teď nepůjdu, řeknu vám jinou zajímavou věc. Všimněte si, stojíme v Drážďanech a to je pro tu deixi důležité. A tadyhle je nějaký plakát, to možná není z dálky dost dobře vidět, jo, který říká, tady máte Angelu zahalenou na muslimský způsob, za ní máte budovu Bundestagu, jo, čili to je... Tohle držíme v Drážďanech, všimněte si od té deiktické dimenze. A jak se dělá pomocí deikse politika. A tohle to na tom plakátu je v Berlíně. To je strašně důležitý. A teď ona stojí, za ní je ten budova německého parlamentu, neboli Bundestagu. Kdybyste viděli tu fotku lépe, tak tadyhle na tom Bundestagu je islámský půlměsíc. Jo? A teď tady se píše vzkaz pro tu Merkelovou. Paní Merkelová, Frau Merkel, hier ist das Volk. Vzpomeňte si, 89, wir sind das Volk, my jsme ten lid. A najednou, všimněte si, to deiktické my bylo nahrazené tím, to personální deiktické my bylo nahrazeno tím prostorovým deiktickém zde. Zde je ten lid, tady v Drážďanech a ne tam u vás v tom diskreditovaném Berlíně. My, kteří jsme proti těm přistěhovalcům, my jsme ten lid. Jo? Ale už se tady neříká, to my se tady vyslovuje pomocí prostorové deixe. Jo? Všimněte si té dimenze, s tím se tady pracuje politicky a tak dále. Na manifestační příklad, já to říkám tak vážně, že to skoro možná vypadá, že jim divné fandím, jo? A to se zase doufám, snad přeci jenom jasný, že úplně ne. Tak. To, co je na tom, na té německé politické kultuře hezké, je, že když se v těch, to, co je opravdu na té německé politické kultuře hezký, je, že když se v těch ulicích objeví hodně fašounů, tak to Německo začne demonstrovat proti těm fašounům. Jo. Tak samozřejmě na manifestace deixe vyvolali rozsáhlé kontrademonstrace proti Pegidě, ale tady se stala jedna úplně zajímavá věc, která vám opravdu velmi názorně ukazuje rozdíl mezi politickou kulturou současného hlavního proudu České republiky a Německa. Proč? Stala se jedna věc. Přichází atentát na Charlie Hebdo, což se děje, že jo, jak z hlediska, tak nás, v nějaké Francii, to není u nás, to je v Paříži, je tam vystřílena ta redakce toho satirického týdenníku, jenom pro připomenutí, a najednou tahle událost vyvolá historicky vůbec nejrozsáhlejší manifestace, které kdy byly na evropském kontinentu zaznamenány. To byly demonstrace solidarity za
obětí Charlie, útoku na Charlie Hebdo. Jo? A najednou v té době Německo bylo trochu nervózní, že těch kontrademonstrantů proti Pegidě bylo o něco početně méně než těch stoupenců Pegidy. A najednou tady nastane zajímavý jev. Charlie Hebdo u nás vyvolá to, že hnutí IVČRN, neboli islám v České republice, nechceme, prudce narostou lajky na Facebooku a prostě ohromně začne být populární, jo? Protože prostě ježiš, to je ten agresivní fuj islám a prostě nažene to do té kosmofobní islamofobie. Jo? A v Německu, co se stane? V Německu najednou ten politický mainstream, ten hlavní proud, který jako my už máme dost těch protifašistických demonstrací, kde tam má furt chodit, najednou i ty Němci z toho středního proudu jako výjdou do ulic a začnou demonstrovat solidaritu s oběťmi toho pařížského útoku, ale pod heslem, tohle je z konzervativního deníku Die Welt, jo, Wir sind Charlie, wir sind nicht Pegida. My jsme Charlie. U nás se demonstroval pod hlasem, že jsou Charlie, že jo, u nás to nepřekládalo. A my ale nejsme Pegida. A najednou těchhle z těch demonstrantů proti Pegidě, tedy proti islamofobnímu hnutí, je v důsledku islamistického atentátu v Paříži v německých ulicích víc než stoupenců té Pegidy. Čili paradoxně islamistický útok v Paříži vede k opačnému účinku než v České republice, kdy Pegida potom pod silou toho počtu těch demonstrantů, kteří se proti ní stavějí, jaksi vehnání do ulic, mimo jiné půzením k té solidaritě s tím Charlie Hebdo, najednou jen velmi na ústupu a dočasně opravdu dostane první ránu, z které se důsledně vzato už nikdy úplně nespamatuje. Jo? No nic. Abyste měli ještě další jako na závěr úplnou perličku o tom, že to Německo občas v některých parametrech nechce ho idealizovat. Jo? Já v té knižce samozřejmě píšu o věcech, které jsou v Německu třeba horší než u nás. Jo? No to není jako, že my jsme černí, oni jsou bílí, tak to rozhodně není. Ale přece jenom ukážu vám jednu pohlednici z dob, kdy se ještě pohlednice posílaly, že jo? Která byla běžně k dostání na německých stáncích z pohledy. Ta vypadala takhle. Ausländer, lass uns mit den Deutschen nicht allein. Cizinci, nenechávejte nás tady samotné s Němci. Pohlednice, kterou si Němci mezi sebou posílali. Jo. Dovedete si představit, že by v Česku jsme si, jaksi byla pohlednice, na které by bylo napsáno cizinci, nenechávejte nás tady samotné s Čechy. Jo. A to se normálně prodávalo, posílalo. Jo? Ještě dneska si můžete objednat na jednom internetovém serveru v Německu, jo? Dneska už prostě není běžně ve stáncích. A tady vidíte, jakože to je v některých parametrech, já nechci říkat, že tohle z toho prostě nás zahrnuje celé Německo, Německo je i Pegida, jo? Ale v některých parametrech to je prostě jiná planeta, my o ní vůbec nevíme, co se tam odehrává, protože mimo jiné se to i některým silám tady nehodí do krámu. Tak, tohle s tou provokativní tečkou končím svůj výklad, aby jsme se mohli dostat k nějaké diskuzi. Ptejte se, na co chcete, třeba na, já nevím, určitě třeba rozdíly mezi tou českou a německou situací, nebo východní Německo, nebo tak dál. To všechno je jaksi předmět moje specializace, nebo konec konců uvítám i váš názor, který na tu věc máte. Jak to vidíte vy, protože jsem v regionu, který má do toho Německa jako v dobrém i ve zlém kousíček. Tímto děkuju. A teď tu diskuzi teda poprosím, jestli bude nějaký dotaz. No. Můžu se zeptat. Jasně. V čem vidíš příčiny těch velkých rozdílností mezi naší a německou mediální krajinou? To je ten dotaz, jedna část. A druhá část, jestli existují taky nějaké rozdílnosti mezi bývalým východním a západním Německem? Já začnu tím druhým, protože to je jednodušší. Jo, to existují. A vlastně se dá říct, že... No, to není jednodušší. Vlastně se dá říct, že takový jevy jako xenofobie, různý ty kosmofobní projevy a tak dále, který vidíme ve východním Německu častěji než
v západním Německu z mnoha různých příčin. V jistém smyslu lze říci, že česká, že když uděláme takovou pomyslnou spojnici západní Německo, východní Německo a budeme v ní pokračovat, tak dojdeme do České republiky. Jo? V té fobii vůči cizincům a tak dále. Ale pozor, tohle to srovnání v jedné podstatné věci velmi kulhá. V jedné věci je totiž situace u nás podstatně lepší než v bývalých východním Německu, a to je nezaměstnanost. Jo? Vlastně tam je velmi vysoká nezaměstnanost a v Česku je na evropské poměry za cenu velmi špatně placené pracovní síly. My jsme jako chudě placený, vysoce zaměstnaná populace a to plodí jiné věci, než tam je jako dobře placená a hodně nezaměstnaná a to plodí takový jako... A to je velmi podstatný rozdíl. To bylo to, teda to východní a západní Německo. Ale jakože v jistém smyslu jsme pokračováním té tendence, jo? Ale v něčem jenom, ne v něčem. Některé věci jsou tady lepší, něco je tady horší. To seriózní médium potřebuje určitou čtenářskou základnu, protože na rozdíl od toho bulváru si ho fakt nekoupí každý, jo? Aby se uživilo. Jenomže tahle námitka obstojí jenom částečně. Protože i v menším Dánsku jsou seriózní denní noviny Politiken, který tak seriózní, který, protože to nemá u nás obdoby. Zase se může říct, že Dánsko je bohatší. No. Ale Slovinsko dokonce, ale nevím, jestli to platí ještě dneska, před lety, mělo údajně, a to nevím, to vím jenom z literatury, a Slovinsko je mnohem menší a ekonomicky dost srovnatelný, mělo seriózní jako deník, ale nevím, jestli to platí ještě dneska, jo, to je údaj starý několik let. Polsko je na tom vlastně líp, pokud je třeba o noviny denní, ale to je zase o něco větší. Či ta velikost ta hraje roli ekonomická síla, ale nelze to na to svádět. Jo? Není nejde tím prostě omlouvat všechno. Jo? Byly doby, kdy třeba hospodářské noviny, jakkoliv mě osobně třeba politicky nebyly moc sympatický, ale měly nakročeno opravdu k tomu stát se a nepoměrně nedávno, někdy kolem roku 2000, měli nakročeno k tomu stát se seriózním deníkem evropského střihu. Pak to šlo jako úplně k infotainmentu neboli k infozábavě, spousta obrázků. To už je dávno pryč. Dneska už nemáme ani jeden takovej deník. A možná nejserióznější z těch běžně dostupných věcí je Český rozhlas, veřejnoprávní. Jo, to po něm asi veřejnoprávní televize, ale veřejnoprávní rozhlas pořád ještě v některých svých módech, zejména Český rozhlas Plus, jako udává laťku, která je nejvíc srovnatelná se Západem. No, dále proč to je, tak jako kulturní antropoložka asi víš, že jo, o fenoménu tradičního českého plebejství, to se moc nemá rádo se seriózním tiskem, že to je trošku antiplebejská věc, že jo? To chce nějakou aristokratickou nebo jinou tradici a to nám moc jako nejde historicky. Jo? To je jako další věc. Potom, že jsme velmi i s navijákem, tak říkajíc, promiňte mi ten neúčestný výraz, jo, ale že jsme i s navijákem sežrali tu novou ideologii, která přišla s tím novým režimem, že všechno musí být trh a všechno se musí uživit. A, no, jenže ono pro ty seriózní média jako ve zemi střední velikosti to úplně neplatí. Že jo. Rakousko má svoje seriózní deníky, no protože samozřejmě tam je jako obrovské, by bylo vytlačený německým tiskem, úplně vymazaný. Jo. Rakousko je dotuje. Jo. Ale to by se u nás v dobách, kdy ještě šlo uvažovat o tom, že by byly nějaké dotované deníky, jak to ostatně požaduje v současné době i Habermas a další myslitele, tak to by u nás se křičelo, že to je socialismus. Že jo. Takže to prostě jsou tam i ideologické příčiny, které vážně poškodily tu českou mediální krajinu. A dalo by se ještě pokračovat asi v těch, ale tohle to jsou ty hlavní, jo, ta ekonomická síla, velikost a potom, řekněme, nějaký to, ta víra, že to soukromé je lepší, než to, když se všimněte, jo, poslední ostrůvek jako toho seriózního je dneska ten rozhlas a ten je veřejnoprávně, to není náhoda,
že to není soukromí. Jo? A to soukromí u nás vlastně v podstatě vytlačilo skoro, vymazalo úplně všude. Další věc, když to vidíte třeba na té televizi, tak třeba když si srovnáváte události na České televizi versus, řekněme, události na Nově, tak ty novácké události jsou, teda takhle, televizní noviny na Nově versus události na ČT, že jo? Na ČT1. No tak tam vidíte jednu věc, že ty novácké jsou bulvárnější, to je, ale kromě, a bohužel ta Česká televize má sklon se jim podřizovat, jako přizpůsobit, nadbíhat tomuhle tomu. A to není úplně nutný, jo. Protože vemte si, a to už nezávisí jenom na velikosti země, třeba, říkám teď plurálně, protože oslovuju všechny, jo. Nejsledovanější zpravodajskou, hlavní zpravodajskou relací dne v Německu je, asi vám dobře známe v tomhle tom regionu, Tagesschau na ARD, jo, což je první kanál veřejnoprávní německé televize, který vysílá vysoce seriózní, koncentrovanou 15-minutovku, ale to, co je na tom zajímavé, my vůbec nic podobného nemáme, jo, v televizní, vůbec, u nás neexistuje nic podobného. Takhle seriózní, jako je těch 15 minut, který každý den v 8 večer už mnoho desítek let začíná prostě Německo. A tam je ale jedna zajímavá věc. V tom Německu je tohle ten nejsledovanější pořad. A najednou nějak po tom čase se nevím, čím to prostě jako je. Jo? To jsou to, a to už se nedá vysvětlit jenom tím, že víc lidí vždycky bude kupovat bulvár. Najednou toho televizního zpravodajství to neplatí. Jo? Ale oni se vůbec nepodléhají těm komerčním tlakům, nebo opravdu minimálně. Jo. Tam se dokonce zprávy ještě z takových jako starobylet jako tradičních důvodů občas jakoby čtou, oni to spíš předstírají teda z listu, jo, ještě jako z papíru. Prostě mě jasně něco jako absurdně. To, my jsme, to je další věc, je nedostatečná inspirace Německem. Že jo. Je to náš největší, nejdůležitější soused, na který jsme ekonomicky totálně závislí, co si budeme povídat, v dobrém i ve zlém. A my mu nerozumíme. Jo? My se prostě díváme na Ameriku a dál. A většina novinářů dneska je ráda, když umí trochu anglicky a víc jazyků, jich mnoho novinářů nemluví víc jazyků než anglicky. A ty německé situace my zkrátka prostě nerozumíme. Že jo? Takže ono je třeba i vidět, že když se vytváří ty formáty, třeba v českých médiích, že jsou velmi inspirovaný tou anglosaskou žurnalistikou, která vždycky byla o něco bulvárnější než, nebo takhle, ona byla seriózní a dobrá, jo. Já prostě nechci říkat, že třeba Financial Times jsou bulvární noviny, to by bylo hrubé zjednodušení, to ne. Ale přeci jenom, když třeba si díváte na ty fotky po těch atentátech, tak to ten německý seriózní tisk, dejme tomu, opravdu stanovuje určitou tak vysokou laťku, která bych řekl, že nemá v Evropě vlastně obdoby. Jo. To ani ve Francii, ani v těch anglofonních zemích. V tom, co mě je jazykově dostupné, no tak. A my to jako nějak přehlížíme, že jo. My máme pocit, že to musí být jako CNN, že to musí blikat a je tam 5 informací najednou. Podívejte se někdy, ať už mluvíte německy nebo ne, že jo. V 8 večer si zapněte ARD, to tady určitě jde. A jako všimněte si, jak nudný to je, jo. Jako viele tote bei Terroranschlägen in Brüssel, jo. Jako tam nic neděje, nic tam nebliká, neběhá tam o tom zpráva, že někdo někde vyhrál medaily a do toho, co prostě takový to prostě roztěkaný. A to jsou taky typický znaky bulváru. A to je převzatý mimo jiné, domnívám se, jako právě z těch anglosaských vzorů, což taky ale souvisí pod Prahově možná, ne jako vědomým rozhodnutím, s tou dominantní ideologickou orientací českého veřejného prostoru. Že jo? Protože my chceme přeci takovej ten. No, taková doba tady byla, že jo? My to chceme bez sociálního státu. A že to Německo je nějak aberantní, že nějak divný, protože oni mají přece ten sociální tržní ekonomiku, na to přece léta letoucí Václav Klaus na to nadával, že se stěžoval, že to je přece tak to špatný, to my nechceme, no tak máme hol to, co máme, no. To. No, jako a v Americe, já jsem tam žil, tak v Americe nemáte jako srovnatelní veřejnoprávní média jako v Evropě. Oni tam existuje PBS jako televize nebo NPR jako rádio, který je jakýmsi způsobem veřejnoprávní, ale to není veřejnoprávnost, jaká je v Evropě. Jak my ji známe, jako že jsou koncesionářské poplatky a na základě toho potom je nějaká nezávislost, která je nezávislostí nejenom na vládě do jisté míry, ale i na trhu do jisté míry.
a může vytvářet určitou laťku, která je důležitá v klíčových okamžicích, kdy se něco v tom národě děje třeba špatného nebo nějaká krize. Kdežto v té Americe je to tak, že oni tam vyloženě o ty příspěvky žadoněj, jo, ty tam prostě jako NPR, to jejich rádio, který je mimo jiné velmi dobrý, ale není tak dobrý jako BBC, že jo. A kde, protože Británie má koncesionářské poplatky, že jo, no, ale to je socialismus, že jo, to se v Americe nezavede, že jo. Aby se jako někdo donutil platit nějakou dávku, no to je fuj, že jo. To opravdu souvisí s tou ideologickou orientací. Takže oni tam prostě mají potom, dejme tomu, několik dní, každý třeba čtvrt roku, kdy od rána do večera nedělají nic jiného, než vysílají, že žádají o peníze. Jo. A takže oni žijou z těch dobrovolných peněz a ta Amerika je dost velká, že nakonec to nějak jako uživí. Ale to je u nás nepředstavitelný, že, jo, že by radiožurnál najednou 10 dní od rána do večera prosil, prostě pošlete nám prostředky, aby jsme mohli existovat. Jo. A tak takhle vypadá ta veřejnoprávnost v Americe. Ona to je jakási veřejnoprávnost, ale není úplně stejná jako ta evropská. No. Takže možná i to hrálo nějakou roli, řekl bych, že jsme se nedrželi, že jsme až zbytečně často vylévali s vaničkou dítě, nebo s vaničkou minulého režimu jsme jaksi až zbytečně často vylévali některé přednosti, které má Evropa jakožto sociálně tržní ekonomika oproti svým anglosaským vzorům.